Kdo mi to tady krade moje alkoholické ovoce? Ne, já to tady nejde, já to neznám. Ještě jednou tě tady uvidím v mojí zahrádce a dám tě sušimu. To ne, prosím, sušimu ne, ten mě chce furt ugrilovat, já se bojím. Tak příště prosím tě nic neberu. Já tě bráním, ale kdybych to nebyl já, tak už si dávno na grilu. Jo, já se omlouvám. Příště se pak zeptám a když tak, to ovoce je tak dobré, víc. Já ho chci. Já se ho prostě chci dát. Je fakt dobré a já ho chci. Já vím, že je dobré. No to je jasné, protože ho vypěstoval, jo. Můj pupek prostě já potřebuji jídlo. Jo, potřebuji prostě hodně jídla. A tady tohle, to je fakt dobré. Jo, tohle chci nechat. A ne, že to bude jen tvoje. Tvoje takové, prostě tvůj strom. A já to jen strom prostě chci. Musíš se ho vypěstovat, no. Já ti ho možná dám, ale jen to semínko. Ale musíš mě slíbit, že už mě žádný můj plod nevezmeš. Je ti to jasný? Žádný, ani jeden, jediný kus. Jasný, ani jeden. Prostě si nechám celý strom a tobě dám jen semínko. Tohle je poslední, který dostaneš.